dobrý den, milí rodiče, předškoláků, dobrý den všem hostům našich webových stránek. Při příležitosti blížícího se termínu zápisu do prvního ročníku jsme se rozhodli natočit krátké, přesné instruktážní video, jak postupovat při krocích, které jsou nutné k provedení zápisu do prvního ročníku. V zápětí se vaši děti, tak jak já dneska, budou přemisťovat odsud z mateřské školky z jedných dveří do dveří naší základní školy, takže přijměte moje pozvání na návštěvu, exkurzi ve škole, která určitě bude hrát roli ve vašem rozhodování, jak k zápisu do naší školy přistoupit. Prosím. Nyní stojíme na bráně školy, do které budete možná zapisovat vaše děti, takže přijměte pozvání na krátkou návštěvu. Prosím, pojďte dál. Protože natáčíme video v době, kdy není ještě úplně jasné, jakým způsobem bude probíhat zápis do prvního ročníku, budu se zmiňovat o obou variantách, které dnes ještě můžou nastat. První variantou, tou, kterou aktuálně já preferuji, je varianta distančního zápisu do prvního ročníku. To znamená způsob, který už známe z loňského školního roku, který je svým způsobem administrativně nepříliš náročný, nicméně chybí mu spousta osobních okamžiků, osobních momentů, které nám jako pedagogickým pracovníkům a samozřejmě zejména dětem, které přichází k zápisu, chybí. Rodiče, kteří se rozhodnou zapsat své dítě do naší školy, si v průběhu následujících několika málo týdnů připraví dva zásadní dokumenty, které předloží škole. Prvním dokumentem je žádost o přijetí k základnímu vzdělávání a druhým dokumentem je školní dotazník. Oba dva tiskopisy, které jsem zmiňoval, budou poměrně krátké době k dispozici na našich webových stránkách. Najdete si sekci zápis do prvního ročníku a kromě těch tiskopisů, které jsem zmiňoval, tam budou také další informace, jak postupovat. Kromě stažení tiskopisů z webových stránek se vám pokusíme usnadnit přístup k těmto dokumentům také tím, že v podstatě od 1. dubna, což je měsíc zápisu, budou fyzicky tiskopisy k dispozici ve vestibulu naší školy. Bude tomu věnována tam taková lavička, zápis do prvního ročníku a najdete tam vlastně všechny doklady, které jsou k tomu zápisu potřebné. Takže poslední variantou, která je pro nás taky poměrně dobře akceptovatelná, je osobní podání na podatelné školy. To znamená, vy si domluvíte nějaký přijatelný čas, úřední hodiny, přijdete, buď vám někdo z pracovníků školy pomůže ten tiskopis vyplnit, nebo ho budete mít předvyplněný. Rozhodně se nemusíte toho obávat, není to nějak složité a rovnou fyzicky tu žádost o přijetí podáte. Vše se komplikuje právě tou nepříliš dobrou epidemiologickou situací, která jednoznačně říká, že bychom asi měli omezit ten fyzický kontakt. Ten další důležitý údaj, který potřebujete vědět v zápisu, je údaj o termíně. Prvním zásadně nejdůležitějším termínem je zahájení doby, ve které budete vy jako zákonní zástupci dítěte předkládat škole žádost o přijetí k základnímu vzdělávání. Tím termínem je 6. dubna, což je středa, a od této středy různými způsoby, které vám v zápěti představím, můžete škole tu žádost předat. Posledním termínem pro podání žádosti je pátek 16. dubna.
V žádosti si je spousta evidenčních údajů a nepodceňte i jaksi souhlasných stanovisek od vás jako zákonných zástupců směrem třeba zajišťování fotodokumentace s matcí, vzhledem k evidování záznamů o zdravotním stavu dítěti, o práci v rámci školních poradenských pracovišť a tak dále. Určitě bych chtěl vaši pozornost jaksi nasměrovat také na jedno ustanovení, které je tam opravdu z brusu nové v té žádosti o přijetí, a je to vlastně vyjádření vašeho zájmu, po případě zájmu o uskutečnění online motivačního rozhovoru s pedagogickým pracovníkem nebo pedagogickými pracovníky školy, který běžně v rámci prezenčního zápisu se děje v rozsahu někdy 15, někdy 20 minut, kdy vlastně dítě přichází do třídy, povídá si s paní učitelkou, prokazuje se dovednosti, znalosti a orientaci v těch základních věcech, které se sledují při nástupu do školy. Takže my jsme se pro tento rok rozhodli, že k dispozici tuto možnost dáme. To znamená, všichni rodiče, kteří projeví zájem, a my následně v druhé polovině měsíce dubna, proto jsme to takhle rozdělili, vytvoříme nějaký rozvrh a v rámci toho rozvrhu se potom vaše děti, samozřejmě spolu s vámi, budou moct setkat s paní učitelkami, které si budou nominovány pro tuto, řekněme, velmi náročnou aktivitu, a budeme nahrazovat ten prezenční motivační pohovor jiným online motivačním rozhovorem mezi pedagogem a žákem. A vlastně posledním finálním krokem uzavření celého toho cyklu přijetí k základnímu vzdělávání je zveřejnění seznamu dětí, budoucích žáků, kteří budou od 1. září roku chodit do naší školy. Ten seznam se zveřejňuje vzdáleně, to znamená, bude zveřejněn na webových stránkách naší školy, zveřejňuje se fyzicky, vždycky je to v ten samý den, visí seznam na hlavních dveřích, ale upozorňuji, že je to pořád stejné, pořád anonymní, je to pod evidenčními čísly, které dostáváte při podání žádosti. Tentokrát to bude zpětnou vazbou, na vaši mailovou adresu vám přijde evidenční číslo, pod kterým se vlastně dohledá vždycky ten daný budoucí žák 1. ročí. Poslední právní úkon, který se týká správního řízení o přijetí k základnímu vzdělávání, je v případě distanční formy zápisu okamžik, ve kterém škola je povinná vůči jednotlivým žadatelům vydat písemné rozhodnutí o přijetí k povinné školní docházce. Takže je to vlastně pravý opak toho, co se děje při běžném standardním zápisu. Dostanete domů poštou písemné vyrozumění o tom, že vaše dítě bylo přijato povinné školní docházce. My si samozřejmě uvědomujeme, že tento způsob realizace zápisu postrádá řadu takových těch nesmírně důležitých okamžiků, které se vždycky historicky spojovaly s tím zápisem. To znamená, je tam ten kontakt s paní učitelkou, je tam kontakt s dalšími pracovníky školy, je to kontakt s tím prostředím, do kterého žáci v zápětí budou docházet, ale vzhledem k té situaci, která dneska jaksi je nepříznivě nakloněná tady v tomuto okamžiku, se nedá nic dělat, budeme se s tím muset nějakým způsobem vypořádat. A já vám už dneska slibuju, že ve chvíli, kdy to bude jenom trošku možné, tak škola uspořádá pro všechny budoucí prváčky velkou odpolední návštěvu, velkou odpolední exkurzi ve škole, kde se podívají do tříd 1. stupně, kde se
potkají s učiteli prvního stupně, kde se podívají, jak vypadá vybavení tříd, zkrátka všechno to, co je pro mě důležité pro zahájení té povinné školní docházky. Doposud jsme výhradně se zabývali záležitostmi, které se týkají přijetí povinné školní docházce, které je nekomplikované, nesložité a proběhne celkem hladce na základě toho, o čem jsme si povídali. Bohužel ne u všech dětí ta situace je stejná. Jsou samozřejmě děti, které dovršením věku zahájení povinné školní docházky se potkávají s potížema, které jaksi komplikují ten běžný standardní nástup do první třídy. Takže v takovém případě se bude postupovat, nebo budeme postupovat stejně, jak jsme postupovali doposud. Rodiče, kteří zvažují odložení začátku povinné školní docházky o jeden rok, mohou v průběhu té následující doby se připravovat k podání žádosti o odklad povinné školní docházky. Pokud mají k dispozici podpůrné stanovisko školského poradenského zařízení, což je poradna nebo speciální pedagogické centrum, a odborného lékaře, pak můžou v době zápisu přímo podat žádost o odklad a pak ředitel školy může o odkladu rozhodovat víceméně bez ohledu na to, že by řešil řízení nebo přijímací řízení k zápisu. Ve chvíli, kdy rodič nemá k dispozici všechna podpůrná opatření, tak budeme postupovat asi po dohodě tak, že bude probíhat současně řízení o přijetí a vytvoří se dostatečný prostor k tomu, že v době následující, kdy už rodiče se definitivně rozhodnou odkladu, zajistí si podpůrná stanoviska těch dvou subjektů, tak potom následně proběhne další řízení, a to o odkladu. Pak nabíde většinou v té praxi jaksi právní hodnota toho odkladu a nenabíde právní hodnota toho přijetí. Omlouvám se, že jsem doposud mluvil pouze a výhradně o právě tom distančním způsobu zapsání nebo zápisu do prvního ročníku, ale cítíme to všichni ve škole tak, že je velmi pravděpodobné, že to asi nebude jiný způsob zápisu, protože ta situace je teďka velice nepříznivá. Nicméně všichni bychom si asi přáli, aby se to změnilo, aby došlo opravdu k nějakému výraznému zlepšení, které by umožnilo uskutečnit ten zápis, tak jak jsme zvyklí. Nicméně nemyslím si, že by bylo teďka asi úplně rozumné popisovat ten běžný způsob zápisu. Pokud by to nastalo, tak vás budeme v dostatečném předstihu a v dostatečném čase dopředu informovat, že ta změna nastala. Pro vás jsou důležité teďka ty informace, které se týkají právě toho distančního způsobu zápisu nebo přijetí do prvního ročníku, a věřím, že to zvládneme a že to příští období, následující období bude pro nás daleko příznivější než do posud. Závěr bych vám chtěl popřát, aby opravdu to následující pro vaše děti důležité období přípravy zahájení povinné školní docházky bylo obdobím, které budete prožívat společně v takové atmosféře přívětivého radostného očekávání, aby se nám podařilo navodit hodně podobnou atmosféru tomu klasickému zápisu, a pevně věřím, že se nám to společnýma silama podaří. Takže přeju vám v následujícím období pevné zdraví, přeju vám, aby se nám ten zásadní krok pro vaše děti podařilo uskutečnit co nejpřijatelný pro ně, a pevně věřím, že zápětí se ve škole určitě potkáme i fyzicky. Takže za mě nashledanou, hezké dny.